Zdravím vás u dalšího videa a dneska bych vám chtěl ukázat bankovky, které jsem nazbíral za svých 21 let a cestování po celém světě. Jako první, čím bych chtěl začít, je všemi známý euro. Dále tady máme německou marku. Egyptský piastr. Venezuelský bolívar. Slovinský tolár. A jako poslední jsem si tady nechal srilanský rupie, který jsou podle mě nejbarevnější a nejhezčí bankovky, které vlastním. Pokud byste měli zájem vidět i mince z různých zemí, tak mi to určitě napište dolů do komentářů a já nad tím popřemýšlím a třeba do budoucnosti jedno video takové namyslím a udělám. Určitě mi dolů do komentářů napište, kde nejdál jste byli a jakou měnou jste platili, či jaká měna je podle vás ta nejhezčí. My se uvidíme zítra u dalšího videa, tak zatím.